přivedu pro vás takovýhle ty ponožky. Jo. Já teda nevím, jestli budou na nošení, anebo na... Já už vím, oni budou na výběr. Na výběr vás, kdo půjde nahoru sem. Já to takhle zamotám. A vždycky se otočím, hodím to za záda. A vždycky si vybere ta ponožka, kdo půjde nahoru, jo? Schválně, vyzkoušíme to. Raz, dva, tři. Aha, chytejte, rychle. Tak. Ale budeme potřebovat tím pádem ale tatínka. Tatínku, pojďte nahoru. Jirko, můžu vám tykat. Můžu vám tykat, super. Já jsem si říkal, když padla ta ponožka, tak jsem si říkal, ježišmarja, teďko to bude hrozný, protože až uděláme to kouzlo, tak asi neodejdu živ. Doufám, že živ odejdu. Jo, jo, dobrý. Tak budeme chytat křečka. Jo, chytejte ta křečka. Neumíte, jo? To nevadí. Hele, můžete si vzít dvě osoby ženského pohlaví, jo, které nám budou pomáhat. Tak schválně, na nějakou ukažte, která půjde nahoru. Tak teda. Dospěláci. Dospěláci, tady, vidím. Pojďte, a další, no tak to jasný. Jdeme nahoru. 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 Jdeme Tak Jirka půjde sem. Tak podívejte se, já tady takhle svážu tyhle ty dva tvoje normální šátky, jo? Takže takhle to svážeme krásně, děláme tam mašly, aby nás našli, pořádně to utáhneme a Jirkovi tohle strčíme takhle po tyhle ty kalhoty. Hoty, vy máte strašně důležitou věc. Jděte jeden cít, druhý cít. Tak, Jirko, nesel do kalhot. Jo, tak jo, přečka, jo. Tak, a prosím vás, holky, ještě netahejte. Váš úkol je, abyste zatáhli nehodně, ale jako to svížně, jo, já budu tu jední asistovat. A vy, vás potřebuji, abyste spolupracovali a udělali tak jako děti, žáry, máry, fu, jo, zkusíme si to. Takhle, tři, dva, jedna, teď! Super! Jirko, to jsou vaše. Možná jo. Jirko, no, takhle, přihlášte se potom u mě. Děkuju, zatleskejte. Zbraň, pozor, otáčím se, hážu a je! Tak, pojďte nahoru. Teď doma, ponožku do zvedě pěj, zvedě pěj. Nebojte se vůbec. Na zpátek, tak já zrážu studio. Zpátek, tak pojďte nahoru. Tak ještě bych můžu krát. Tak taky nechce. Děkuji za ponožku. Je opatřen ochranou folií. Já vůbec nebojte.
tam, je to tam. Musíme to dojít na ně. Já můžu tě. Raz, dva, tři, čtyři, jo. Hele, takhle to trhnu, dám vám. Jo. Nebojte
se žádná záležitost není. Tak, to nejte, ještě to nejte. Ještě to nejte. Připravit, pozor, teď. Tak. Tak, a je pryč. Koukněte se na to, všechny ty pap... Tady se zase... Tady se zase pustí, to je to povedlo. No, tak hele, zkusíme to ještě jednou teda, jo. Hele, já ten pytlík takhle krásně zapnu. Hele, už je prázdnej, úplně celý, nemůže nic vypadnout. Zkusíme to ještě jednou. Tak hele, zkusíme to ještě jednou, pojďte. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Super, perfektně, tak přišku, pojďte, mám jako vyště všechny dělala. Tak, vyndejte ten papír, dostaní na 1000 kousíků. Tak a zkuste to rozbalit, zkuste to rozbalit. Zatleskejte Krištofovi a rodičům. Tak se za svou ponožku, ale kde jí má? Aha, jí má. Skvělý. Tak hážu, hlážu, hop! Tak pojďte nahoru, pojďte nahoru. Míra, zatleskejte Mírovi. Tak Míro, já vám tady dám takovou krásnou hůlku. Doufám, že s ní budete mět čarovat. Co vy na to? Jo? Hele, tak to vyzkoušíme, jo? Vyzkoušíme to. Takhle si ji krásně chytíte. Ještě takhle. Tady. Super. Hele, my mu pomůžeme. Já to odstartuju. A vy začnete říkat to kouzelnické zaklínání Čáry Máry Fuk, jo? Tak jde. 3, 2, 1, teď. Čáry Máry Fuk. Au. Já s vámi, že jo? No, tak ještě jednu to zkusíme, jo? Tak jdem. Au! No, helejte, takhle se postavíte, jo. Tak, rozkročit, ano, přesně tak, rozkročit. Hele, a teď to si takhle, jakože skákejte. Ještě, super. No už moc ne, držte to vejš, jo? Hele, a teď zkuste skřít ruce. Tak, skvělý. Tak a kluci, aha, on to celý, to je dobře, já jsem dělal kontrolu. Přijďte ruce. A teď to začnete hopsat. Ještě, hopsejte. A takhle s tou hůlkou mávejte. Super, mávejte. A teď si zvedněte tu hůlku. A takhle nad hlavou, ale musíte skákat. Furt skákat. No, jak to? No super, to nám půjde. A vy, jakmile bude takhle mávat nahoře, tak začnete říkat Čáry Máry Fuk. Dobře, tak, já tady mám omalovánky, já teď mi dětem ukážu krásný obrázky, ale koukněte se na to, že tam zase nic není, no, dobře, vyzkoušíme tedy kouzelnického, to má dýšet, to je Míra, tak pozor, připravte se, jdem a raz a ne. Dobrý, jo, tak já vám ukážu ještě jednou ty omalovánky, pozor. Všichni si připravte nějaké výkresy. Chytněte je do dlaně a jakmile zatíkáte tu Čáry Máry Fuk, tak hodíte po nás ty všechny obrázky, jo? Tak jdeme na to. Jdeme na to, jdeme kouzli, výklad, dva, třetí. Dobře. Oni jsou černobílí, a já je potřebuji barevný. Tak ještě jednou zkusíme. Koukněte se na to, jsou černobílí. Zkusíme schválně vykouzlit barevný. Tak hlavně, zase připravte si tady v hlavičce, že jsou ty výkresy vybarvený. Tak. A rychle. To je co? Co tam? Perfekt. Tak jdeme, pojďte. Zase, jdeme, vaneční sestavička, ne, super, takhle jdeme, halo, ahoře.
teď ale budu potřebovat znova, aby ty omalovánky byly prázdný. Jak to uděláme? Míro, hele já vím, vemte tu hůlku a tohle nám poslouží jako guma. Tak zkusíme gumovat, jo. Tak gumujte, pořádně to vygumujte a můžete taky klidně gumovat, pojďte děti. Tak gumujte, rodiče, jak je můžu gumovat, super. Tak poslední číslo, pozor, připravte se a jede. Pořádně, super. Hop, hop. Děkuju.